Ultra výkonná svítilna, která má 3300 lumenů a 124 000 kandela. A díky tomu tak má velmi intenzivní kužel světla, který dosáhne opravdu daleko. Navíc tak k mému velkému překvapení, tady máme opravdu rozumné ovládání a celkově tady není prostě moc zbytečných blbostí. Tak přesně tohle je nová svítilna označky značky Nightcore, Nightcore MH25 Pro. Ještě než se do ní pustíme, tak bych chtěl říct, že u výběru svítilny je vždycky potřeba uvědomit si to, že je to velmi individuální záležitost a že neexistuje dokonalá svítilna na všechno. Svítilna, která je, která je, dobrá například na nošení, tak nebude ideální například prostě na použití na pušce, kdy budete chtít svítilnu, která dosáhne trošičku dál. Proto je potřeba si vždy při výběru svítilny uvědomit, na co tu svítilnu mám a co od té svítilny chci. Chci kompaktní svítilnu nebo chci maximální výdrž Chci rozpílený kužel světla, který bude spíš vhodnější jako svítilna na každodenní nošení, nebo chci něco, co dosáhne opravdu daleko. Tímto bych chtěl jenom říct, že světelná technika je opravdu komplexní problém a abyste prostě při tom výběru mysleli na to, že člověk de facto prostě nemůže mít všechno a že neexistuje dokonalá svítilna a je potřeba si to vždycky opravdu zhodnotit vzhledem k tomu účelu, na který si tu svítilnu pořizujete a co té svítilny chcete. Co se týče této svítilny, tak je to opravdová novinka na trhu, kde se objevila vlastně před několika týdny a navazuje na předchozí modely MH25, které Nightcore řadí mezi středně velké svítilny. Nightcore tak u této svítilny použil nový UHI neboli Ultra High Intensity LED zdroj s výkonem až 40 W. A v kombinaci s touto kuželovitou hlavou tak dokázali ze svítilny vyždímat 3300 30 lumenů a 124 000 kandela. Zároveň tak tento LED senzor, tak má senzor LED zdroj, tak má takzvanou vlastnost NAN PVM, což znamená, že se jedná o opravdu konstantní proud světla a nedochází tam k žádnému blikání, které by bylo viditelné při určité frekvenci, což je potom většinou vidět dost často třeba, když si ten tok světla natáčíte kamerou. Jak už jsme si tady na mém kanále říkali několikrát, tak čím víc má daná svítilna kandela, tak tím je ten kužel světla spíš Soustředěný na jedno místo a dosáhne potom dál, a potom naopak. No a prozradím vám, že 124 000 kandela tak je opravdu hodně, takže tady dostáváme opravdu hodně intenzivní a soustředěný kužel světla, který nám dosáhne opravdu velmi daleko. Tělo této svítilny tak je vyrobeno z hliníku na CNC strojích a můžeme vidět, že je opravdu velmi detailně zpracované. Máme tady ruku z a musím říct, že se to drží fakt dobře. Nemá to vůbec tendenci klouzat ani v rukavicích a popravdě to tělo působí opravdu hezky a řekl bych, že i víc masivně a odolně než třeba u jejich EDC 27, na kterou jsem taky dělal recenzi. Občas se jiný na ní budu taky odkazovat a jinak tu, video o EDC 27, což je velmi výkonná svítilna na každodenní nošení, tak budete mít dole v popisku. A mám ji vlastně i tadyhle. Že vlastně vidíte, že tady opravdu tělo u tadyhle svítilny, tak i když to je oboje kovové tělo, tak tahle tak působí mnohem robustnějíc, mnohem bytelnějíc a opravdu i co se týče toho zpracování, tak na mě působí tak, že si tady s tím trošičku někdo víc vyhrál. Jinak na druhou stranu tak zase nevýhoda toho masivnějšího těla je to, že ta svítilna prostě něco váží. Přesně tak i s akumulátorem 210 gramů ve srovnání třeba tadyhle ty 20, 27, tak ta váží 120 gramů. Ale jinak tady ty svítilny tak nechci moc porovnávat, protože jak už jsem říkal na začátku toho videa, každá svítilna má nějaký jiný účel a přesně tohle to je ten případ, kdy každá svítilna má ten účel úplně jiný. EDC 27 tak je prostě fajn svítilna na každodenní nošení, která má brutální výkon v kompaktních rozměrech a má světlo rozptýlený tak nějak všude. Video budete mít dole. MH25 Pro tak je svítilna o třídu výš, co se velikosti a tený účel tak je spíše jako svítilna na třeba vybavení do služby na nějaké větší výlety, cesty a tak dále do batohu nebo jako prostě super výkonná svítilna do auta. A ten tok světla tady je úplně jiný. Tady tak máme opravdu rozptýlené světlo všude kolem, kdežto tady tak máme soustředěný kůžel světla s vysokou intenzitou, který dosáhne daleko. Většinou to na těch svítilnách poznáte i na první jakoby pohled, když ta svítilna má větší tu hlavu, spíš jakoby delší, má udělaný delší ten kužel, tak většinou ty svítilny mají trošičku víc kandela a mají právě ten tok z toho světla víc soustředěný potom do jednoho kuželu. Když to tady, tak vidíte, že vlastně máme hlavu skoro žádnou, máme opravdu jenom jakoby uh, malinký kužel tam v tom a díky tomu tak opravdu máme tady spíš světlo rozptýlené tak nějak kolem. Jinak určitě při těchto rozměrech a velikosti hlavy tak se nejedná prostě o svítilnu do kapsy na nošení a na nošení prostě v civilu každý den, pokud půjdete na nějaký uh, venkovní výlet, budete mít na sobě nějaký víc taktický kalhoty nebo víc outdoorové kalhoty, tak to je si myslím to správné slovo, tak do kapsy s tímhle možná budete i v pohodě, dokonce vlastně tahle má tu klipsnu, kterou vlastně najdete v balení, jedná se o oboustrannou klipsnu, ale určitě to není svítilna, kterou byste chtěli nosit každý den v civilním, v civilním sféře, v civilním oblečení. Tadyhle tu klipsnu tak si na tu svítilnu můžete dát, anebo zas na druhou stranu taky velmi jednoduše sundat, pokud by vám tam překážela nebo nevyhovovala. Osobně tak jsem ji našel jako hodně užitečnou, minimálně proto, že díky ní tak zhruba vím, kde je ovládání tadyhle svítilny a nemusím potom v noci, když prostě není nic vidět, tak nemusím hledat, kde to ovládací tlačítko je, nemusím na tu svítilnu nějak koukat, prostě chytnu tu svítilnu, cítím, kde zhruba mám tu klipsnu a vím, že někde tam zhruba bude prostě uh, tadyhle tlačítko. Víc k ovládání, tak za chvilku. Uh, jinak tak, uh, ta klipsna mě přišla i fajn do batohu, že když si tu svítilnu dávám do nějaký kapsy, tak si tam většinou můžu za něco zaháknout, a pak ta svítilna tam nikde necestuje, a většinou ji najdu přesně tam, kde jsem ji nechal, nebo tam, kam jsem ji prostě uh, zaháknul. I díky tomu tému tělu tak má lepší odolnost, má odolnost IP68, což znamená, že může do 2 metrů hloubky do vody a je odolná proti nárazům z 1 metru. Tady vidíme zlepšení oproti jejich ostatním modelům a hlavně i oproti konkurenci, protože e, hodně často tak je usvítilen nabízená odolnost IPX7, takže tady to je lepší. Dále tak tady potom na tom těle tak najdeme to tlačítko pro ovládání jednotlivých módů, o kterým už jsem trošičku mluvil, a indikátory, dva indikátory aktuálně spuštěného stavu, to máme tady, a potom stavu baterky, ten je zase na druhé straně. Indikátory bych řekl, že jsou docela fajn, jakmile vlastně svítilnu rozsvítíte, tak vidíte, že se rozsvítí i ty indikátory. V noci tak jsou velmi dobře vidět a na druhou stranu je to prostě jednodušší než nějaký display, jako například u EDC 27, takže je o jeden prvek, který může nějak zlobit míň. A podle mě tadyhle ty indikátory tak jsou naprosto dostačující a rozhodně na svítilně nepotřebuji mít nějaký display nebo něco takového. Vím, kolik mám baterky, vím, co mám spuštěný za mod, aniž bych to musel překlikávat, takže za mě, za mě OK. Svítilna tak pak má taky ochranný senzor, nebo takzvaný ochranný senzor, který sníží výkon svítilny, když něco přímo zakryje hlavu této svítilny a hrozilo by samozřejmě při tom zakrytí přehřívání té svítilny a propálení nějakého předmětu. Takže svítilnu, když pustím na plný výkon, což je teďka, tak tady teďka vlastně i u indikátorů, tak vidíte, že svítí na plný výkon, teďka ji zakraju a hnedka jste viděli, že se ten výkon snížil na ze 4 na dvě čárky. Teďka to opravdu nepálí, můžu tady mít takhle v klidu tu ruku. K mému překvapení, tak tohle funguje zatím opravdu velmi dobře. A co mě taky překvapilo, je, že když tu ruku dám pryč, tak ten senzor, ten výkon zvýší zase zpátky nahoru. Jo, viděli jste, že vlastně i hned to naskočilo. Teďka ho snížil, tam to pryč a naskočí to. Což je jako zajímavý a opravdu, opravdu mě to překvapilo. Ještě jenom zdůrazním, že e, tohle funguje zatím dobře. Opravdu zatím. Protože už se mě párkrát u jiných svítělen stalo, že v průběhu mého testování tak to fungovalo v pohodě a potom až po nějaký delší době, prostě zrovna v nějaký velmi nepříznivý situaci, kdy i mě osobně se zrovna jako fakt nehodilo, aby mě ta svítilna začala pálit do kapsy, tak ten senzor prostě rozhodne nefungovat a už mám jedny kalhoty propálený. Každopádně aktuálně u tadyhlecí svítilna jak se mě to nestalo, funguje to dobře a aktuálně nám asi nezbývá nic jiného, než prostě věřit, že to bude fungovat takhle dobře furt a že, že to prostě bude běhat. Jinak právě dost svítělen tak má ten senzor, že funguje jenom v jednom režimu, že když tu svítilnu zakrajete, tak vám sníží výkon, ale už vám ho to potom zpátky nenahodí. Což se mně právě líbí tadyhle u toho, že vám to dokáže potom ten výkon zpátky nahodit. Takže když by člověk prostě, nevím, venku si to zakryl, tak pak když by tam měl plný výkon a chtěl by ho, tak by zase nemusel překlikávat zpátky. Prostě akorát to dá pryč a měl by zpátky plný výkon. Říkám. otázka, jak moc dobře to bude fungovat do budoucnosti, ale z mýho testování se mi zatím používal, tak to fungovalo opravdu uh, velmi dobře se týče napájení této svítilny. Svítilna je napájena pomocí Nightcore akumulátoru s kapacitou 5300 mAh. Dobíjení tohoto akumulátoru tak probíhá přímo ve svítilně pomocí tohoto dobíjecího portu USB-C na těle. Jinak akumulátor jako takový tak na sobě nemá žádný dobíjecí port. Takže i když budete mít více akumulátorů, tak je musíte nabíjet v těle svítilny. Jedině, že byste si dokoupili externí nabíječku, Nightcore tak má například v nabídce externí nabíječky CI2 nebo CI4, které by měly být kompatibilní s těma baterkami nebo s tímhle akumulátorem. A i potom další Nabíječky, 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 na akumulátory, které budou kompatibilní s Nightcore typem akumulátoru 21700, tak by měli tady právě tento akumulátor nabíjet, protože tohle je akumulátor typu 20, 21700. Tohle jsem tady netestoval, protože žádnou externí nabíječku nemám, osobně tuhle svítilnu ani nepoužívám vyloženě každý den, nepoužívám ji nějak intenzivně nebo dlouho. Takže nepotřebuju mít dva akumulátory a ten jeden akumulátor, tak e, přijde mně, že za prvý přijde mně, že ta kapacita u něj je opravdu velmi dobrá a že mě osobně vydrží opravdu velmi dlouho, než musím nabíjet. Takže vlastně díky tomu tak jsem nepocejtil e, nějakou nutnost toho mít dva akumulátory, že bych měl pocit, že by mě někdy ta baterka došla. Zároveň vlastně díky tomu indikátoru toho, kolik máme ještě šťávy, tak člověk ví, kdy už má fakt málo šťávy a kdy si prostě musí dobít. A pak samozřejmě pro více náročné uživatele tak je super, že ten akumulátor není integrovaný, jako například právě u této svítilny, že si můžete koupit ještě jeden a mít právě tu zálohu. Takže za mě ideální stav tohodle a jsem rád, že se Nightcore trošičku odprostil u, od uh, integrovaných akumulátorů a že šel u této svítilny tadyhletou cestou. Jinak svítilna je kompatibilní s CR123, ale je tady jedno velký ale. Kompatibilní je, ale musíte mít takový speciální adaptér, neboli prostě redukci velikosti akumulátoru z akumulátorů právě 21700 na dvě CR 2 CR na což by měla být velikost 18650. Protože tady na akumulátor tak je prostě mnohem větší než CR123 a ty by vám v tom akorát řachtali. CR1, tady zrovna nemám, ale opravdu průměrově tak CR1, je mnohem menší než tady akumulátor. Tuto redukci tak já bohužel nemám, takže jsem nemohl otestovat, jestli to funguje s těma dvouma CR1, ale i přímo v návodu je to uvedený a ta kompatibilita by tady jako opravdu měla být, ale na druhou stranu tak je to prostě tak jako v úvozovkách, protože není to tak, že když vám dojde šťáva, tak řeknete kamarádovi, ať vám půjčí dvě CR1, hodíte je tam a jedete dál, ale museli byste sebou mít tu redukci, do té redukci je vložit a pak až byste tu svítilnu mohli používat s těma CR123. Takže prostě člověk musí myslet na to, že si eventuálně musí třeba vzít sebou tu redukci, pokud by měl tendenci používat CR123 jako třeba nějaký backup. Jinak, když už jsem zmínil to balení, tak společně se svítilnou, akumulátorem a tou klipsnou, tak vám ještě dorazí vlastně tadyhle tohle pouzdro, který má takovej jakýsi sucháčovej všelijakej uchyt. Potom tak pojistní lanko, který si můžete zavlíhnout za svítilnu, pak ho mít třeba na ruku a nabíjecí kabel USB-C na USB-A, pomocí kterého se samozřejmě ta svítilna může nabíjet. Jinak ovládání této svítilny, když teďka se půjdeme z okrok dál, půjdeme k tomu ovládání, tak to ovládání tak mě popravdě opravdu hodně překvapilo. Přijde mně, že se konečně u toho někdo trošičku zamyslel a snažili se prostě udělat to trošičku jednodušší, bez nějaké zbytečnosti navíc a to ovládání takový přímý. V první řadě, co se týče toho tailcapu, neboli patního víčko, tak patní víčko, jak vidíte, tak má takový útvar, díky kterému tak je částečně kryto proti nechtěnému spuštění, ale zároveň tak vlastně ho můžete krásně namáčnout vaším prstem. Krásně se tam dostanete vaším pálcem. Za mě opravdu fajn, kdo by preferoval spínač bez jakékoliv ochrany tady kolem, tak si tohle prostě jednoduše si uřízne a bude to good to go. Tlačítko jako takový, tak je za mě krásně pozitivní. Řekl bych, že klade takový akorát vyvážený odpor a funguje v režimu jak krátkodobého svícení, čistě jenom podržením, anebo i dlouhodobé, dlouhodobý režim, když vlastně tu, to tlačítko zmáčknu, až to klikne. Takže tam potom máme dlouhodobý režim a vypne se zase dalším kliknutím. Za to celkově za tenhle spínač, tak jsem opravdu rád. A co se týče toho eh, zadního, řekněme, hlavního spínače, který, kterým tuto svítilnu zapínáte a vypínáte, tak tomu nemám co vypnout. A naopak jsem rád, že eh, Nightcore prostě do toho nemíchal nic jiného a nechal to takhle jednoduchý. Funguje to prostě jenom na zapínání, vypínání a decit. Za mě opravdu palec nahoru. Potom tak tady máme druhý ovládací tlačítko, to je tady vepředu na těle svítilny a tady tím tlačítkem tak můžete přepínat mezi jednotlivými módy. Za mě hnedka jedna velká nevýhoda nebo nevýhoda je to, že to tlačítko není moc výrazný a i tím, že ta druhá strana je úplně stejně tvarovaná, tak v noci je velmi obtížné na první dobrou nahmátnout, kde vlastně to tlačítko je člověk to většinou musí takhle prostě vošmatlat kolem, dokola až podle pocitu té gumy s vroubkama, kterou, která tady na tom spínači je, tak pozná i pozná prostě, kde to je. Jinak potom v rukavicích, tak je to podle mě nereálný. Celkově člověk se pak musí zorientovat většinou, takže se na tu svítilnu vizuálně podívá, vlastně vidí dva svítící indikátory stavu baterky a to, jaký mám spuštěný mod a podle toho tak vlastně vím, že to tlačítko je mezi nima, takže v té chvíli už to potom jde najít velmi dobře, ale že by to nějak pohmatů člověk jakoby, dokázal najít, tak to říct nemůžu. Proto tak já právě osobně tak jsem si oblíbil mít na té svítilně tu klipsnu, kterou mám nastavenou tak, že vím, že když to chytnu, tak prostě tady bude tlačítko na ty mody. Sice samozřejmě ta klipsna tak se může trošičku pootáčet, ale mi osobně tak se to moc nestávalo, když tak jenom prostě o kousek, takže stejně jsem věděl aspoň zhruba na jaký straně to prostě tu přibližnou orientaci toho spínače a případně samozřejmě není problém si tam tu klipsnu zafixovat napevno nebo prostě ji tam nalepit jakmile potom to tlačítko nahmátnete, tak je za mě v pohodě i v rukavicích tak se potom dá ovládat dobře když ho teda najdete je docela měkký takže možná když by člověk to nějak držel tak by si to mohl třeba v těch rukavicích i nechtěně zmášnout, protože když to takhle tu svítilnu držím teď ji jako pořád jenom zmáčknu tak možná slyšíte jakoby cvakání, jo? nemám tam vyloženě, jakoby nemačkám to vyloženě takhle, fakt jenom tu svítilnu držím a když zrovna tu ruku dám na dobrou místo a tu svítilnu zmášnu, tak se už, už slyší kliknutí, takže mohlo by dojít k nechtěnému přepínání, každopádně mně osobně se to v praxi nestávalo, tady bude záležet, jak to kdo drží, jaký má ruce a tak, zase jakoby není to dělané tak, aby se to drželo takhle, ta svítilna dělá, by se držela takhle, ale jako Okay. Pokud by se vám tohle tlačítko zmáčklo v batohu nebo prostě při vypnutém režimu svítilny, tak se nic neděje, protože dokud tato svítilna není zapnutá, dokud je vypnutá, tak tohle tlačítko nemá absolutně žádnou funkci, můžete ho mačkat úplně jakkoliv chcete. Co s ním teda přesně můžete připínat? Tato svítilna tak má 4 intenzity klasického svícení plus mod Ultra Low Light, neboli prostě mod velmi nízkého výkonu. Dále tak máme stroboskop, plikání a SOS režim. Dále pak můžeme volit mezi dvouma uživatelskými módy. mod daily a mod tactical. Rozdíl je takový, že v daily módu si tato svítilna pamatuje poslední režim, na, který jste, na kterým jste tam byli. A pak vždycky, když například nastavím si mód 3, svítilnu vypnu, svítilnu zapnu a při zapnutí tak jsem prostě zpátky na tom módu 3 mačkáním tohoto tlačítka, tak potom měníme intenzitu a měníme ji vždy směrem nahoru, vždy o jeden stupeň vejš. Pokud toto tlačítko, tak toto tlačítko na měnění módu, tak ve vypnutém stavu svítilny držíte, potom svítilnu pustíte, tak se vám pustí ten ultra low light mod, neboli prostě ten velmi nízký režim a potom tak už klasicky skáčeme po jednom nahoru. Pokud jsme na nějakém módu a budeme tohle tlačítko držet, tak se nám pustí troboskop, pak tam je to blikání a pak to SOS blikání. A takhle to cykluje. Teďka jsem na tom SOS blikání. Jo? A potom, když to se zmáčknu, tak se vrátím do klasického režimu svícení. Za mě ovládání, který se dá zapamatovat, hlavně člověk, když tuhle svítilnu bude mít poprvé v životě a nebude absolutně znát to ovládání, tak mně přijde, že je i úplný s blbec s tou svítilnou dokáže fungovat, protože asi ho napadne, že to zadní tlačítko to bude pouštět a pak vyzkouší, co dělá tohle tlačítko a zjistí, že to mění módy takhle furt dokola a bude s tím good to go. Nebo, když to bude fakt krizovka, tak nepotřebuje vědět, jak pouštět lowlight light mod, nepotřebuje vědět, jak pouštět stroboskop. Potřebuje vědět, jak tu svítilnu pustit a jak s ní svítit. A to si myslím, že každý mu dojde bez toho, aniž by si přečet návod. Nebo teda aspoň já, když jsem tu svítilnu vybalil, tak mě to došlo, pak jsem mi vyzkoušel, co dělá, když to držím, zjistil jsem, že to pouští stroboskop. A de facto vlastně celý to ovládání, tak jsem byl schopný vyzkoumat bez toho, aniž bych čet návod. Což popravdě u nějakých Nightcore produktů tak se mně moc nedařilo, takže jsem rád, že uh... Na mě osobně tohle ovládání prostě působí jednodušejc a dávám za to určitě palec nahoru. Co se týče toho taktikal módu, tak ten funguje tak, že když svítilnu pustíte, tak ať tam máte jakýkoliv mód, tak sám tam vždycky pustí ten režim s tou nejvyšší intenzitou. Takže i když bych tady měl tenhle mód 2, tak jakmile tu svítilnu znova pustím, tak v tom režimu taktikál, se mě zase ta svítilna pustí naplno. A potom, tak pokaždé, když to tlačítko zmáčnu, tak se mě ta intenzita nezvyšuje, ale snižuje. Takže vždycky začínáme jakoby na tom nejvyšším a tu svítilnou si musíte snížit. Za mě to je trošku nepraktický, například u nějaký problikávací techniky, tak chci mít většinou furt ten, nebo já osobně chci mít furt ten mod, který sám nastavím a nechci, aby když já si dám tenhle mod, tak vlastně u dalším probliknutí bych měl najednou velký mod. Dál tak vlastně u nějakých potom u hodně situací, hlavně třeba vevnitř, anebo celkově, když si člověk chce bliknout někam jenom na blízko, tak jsem zjistil, že ten plný výkon je až dost silný. A v noci tak vás to až zbytečně pálí do očí. Takže i z toho důvodu mě přijde úplně jakoby ne tak dobrý mít to, že pokaždý, když tu dělám zapnu, tak je tam ten moc s tím vysokým režimem, protože ve, v 90% případu je ten výkon až moc velký a až vás to pálí do očí a ten výkon vůbec nepotřebujete. Dostanu se k tomu za chvilku, ale mě osobně nejvíc vyhovuje ten mod 2. Mít tam nastavený mod 2 na furt, který opravdu je jakoby dostatečný, ale zároveň i když si člověk posvítí, takhle už trošku pálí, ale jako vevnitř místnosti v noci, tak je s tím OK. A potom tak prostě jednoduše uh, si prostě jakmile potřebuje, tak si prostě zvýšit. Je dobrý, že to zvyšování jde prostě relativně jednoduše, jde prostě rychle, takže když, to, když si to zapnu, budu tam mít tu dvojku, budu potřebovat zvýšit, tak buď prostě přemátnu, dvakrát si kliknu, když budu vědět, kde je to tlačítko, a nebo prostě druhou rukou zase prostě kliknu, upravím si ten mod. Za mě uh, tadyhle ten, ten daily mod se mě osvědčil víc než taktický a zase bude záležet prostě jak pro koho. Možná pro někoho do služby, možná třeba bude lepší ten mod taktický, ale mě osobně opravdu ten tactical mod nevyhovoval. Ještě jeden rozdíl u toho tactical modu je, že tam nemáme potom to blikání a SOS blikání, ale máme přidržení jenom ten stroboskop. Jinak přepínání potom mezi ještě ten ultra nízký mod, tak je tady úplně stejně, takže prostě zmáčnu tohle tlačítko, držím ho, svítilnu pustím a je to. Potom přepínání mezi tím taktickým módem a tím daily módem tak funguje relativně taky velmi jednoduše. Funguje tak, že tu svítilnu nejdřív máte vypnutou a teďka, když tohle tlačítko držíte, svítilnu pustíte, jako když byste si chtěli zapnout ten ultra nízký mod, ale to tlačítko držíte furt, tak viděli jste, že teďka svítilna dvakrát zablikala, dvakrát zablikala znamená, že jsem v tom taktickém módu. Takže teďka, když svítilnu pustím, tak teďka vám to můžu ukázat, nastavím si tadyhle, že tady mám druhou intenzitu. Jo? Jsem na druhé intenzitě, svítilnu vypnu, svítilnu zapnu a svítím teďka naplno. Takže takhle právě funguje ten taktický mód. Když cít zpátky do daily módu, tak zase zmášnu tlačítko mód, svítilnu zapnu, tlačítko mód držím, čekám, jedno bliknutí, znamená, že jsem v daily modu, tlačítko pustím a teďka tak už mám klasický daily mod, takže dám si intenzitu 2, svítilnu vypnu, svítilnu zapnu a mám furt intenzitu 2. Za mě, jak říkám, daily mod za mě určitě lepší. No, myslím si, že ty základní věci kolem tadyhletý svítilny tak jsme tak nějak projeli, takže jdem se podívat na to světlo, jdem, ale jenom bych tu chtěl ještě rychle poděkovat patronu. Patron tak je pro mě neskutečná podpora, je to místo, kam když se přidáte, tak podpoříte moji tvorbu a na oplátku za to tak na Patronu bonusový content. Děláme tam pravidelní live streamy, jsou tam různý podklady ke stažení, například moje driver terče, různý další terče. Patroni tak mají možnost ptát se na různé otázky a hlavně patrony tak je jediné místo, kde vůbec stíhám nějak odpovídat na zprávy a na dotazy Právě od mých patronů, protože všude jinde tak jsem tak hrozně zahlcený dotazama, e-mailama a vším možným, že opravdu absolutně nestihám odpovídat. Tak jo, jdem svítit. Takže 5 metrů, Streamlight HLX, Nightcore MH25 Pro, Streamlight HLX a Nightcore. Tak aktuálně jsme na 10 metrech tohle je Streamlight Helix a tohle je Nightcore. Helix, Nightcore. Tady vidíte, že Nightcore je silnější, ale na tuhle vzdálenost tak nevidíme žádný rozdíl. Co se týče nějakého postranního kužele, co tady vzniká, tak bych řekl, že to je troši, že to je stejný. U Nightcore tak je víc uh, vidět ten středový kužel. Aktuálně na 20 metrech tohle je Helixo a tohle je Nightcore. HLX Nightcore. Řekl bych, že do stran tak vidím podobně s obou dva dvěma svítilnama. U Nightcore tak mám e, prostě větší výkon tam v tom prostředku. Aktuálně 30 metrů. HLXO Nightcore. HLXO Nightcore. HLXO Nightcore. V tom daném bodě tak je, má HLX určitě uší kužel, Každopádně zase naopak silnější. 50 metrů, tohle je halixo. a tohle je Nightcore. Nightcore furt úžasně s přehledem. Helixo jakoby dobrý, už to začíná být trošičku slabší, ale ten terč tam furt jakoby najdu s přehledem. Určitě ten kužel má širší než Nightcore, který má vyloženě úzký kužel. Je zase fajn, že aspoň nějaký postranní světlo, který vidíte tady, tadyhle, tak tady prostě je. Každopádně není ho tam hodně. Například tady v tom místě, kam jsem se teďka bliknul, tak tam bych neviděl. Jo, musel bych opravdu si tam takto posvítit. U toho Helixa je to trošku širší, ale už mu zase přestává jakoby stačit výkon. Takže nyní jsme na 100 metrech. Za Helixem už to začíná být na hranici, ale furt si všimnu, že tam mám nějaký jakoby bod, který já tam hledám. Tak a teďka najít kor. Uf. Jo, tady vidím prostě úžasně. Opravdu tady toho výkonu mám furt dost a absolutně necítím žádné omezení. Teď ten kužel začíná být fajn na tuhle zelenost Opravdu 100 metrů a myslím si, že tahle svítilna opravdu exceluje. Nyní jsme na 150 metrech. Tady už mám prostě zhálik, jsem z jsem smůlu a opravdu tady už teďka nejsem schopnej de facto nic najít. Jo, teďka nightcore a tady si ten bod furt najdu. To přesně dámle, kde svítím. Jo, I když dneska ta viditelnost není úplně optimální, trošičku mrholí, takže docela jakoby prosvítilný, si myslím, těžký podmínky, tak i tak 150 metrů pro tuhle svítilnu není absolutně žádný problém. Tuálně 200 metrů, e, za jsem mám už opravdu smůlu a s Nightcore, tak tam ten terč pořád najdu. Dneska to je jako horší, protože opravdu, jak jsem říkal, ta viditelnost není úplně optimální, ale fakt tam ten terč očima ho tam dokážu ho tam prostě identifikovat. Co jsem tuhle svítilnu testoval i v jiných světelných podmínkách, tak bych řekl, že její maximum je takových 300, 200-300 metrů, je opravdu její jakoby efektivní maximální dosvit. Nightcore sice udává že tohle je Halixo, sice udává dosvit 700 metrů, ale těch 700 metrů to je opravdu hodně teoretický. Když se budeme bavit o nějakým praktickým použitelným dosvitu, tak 200 metrů při špatných světelných podmínkách a 300 metrů, když jsou dobrý světelné podmínky, jak je opravdu ten efektivní maximální dosvit, což si myslím, že na svítilnu opravdu jakoby skvělý. Nyní se ještě podíváme na nějaký test zvenku, pouze se svítilnou Nightcore MH25 Pro a budeme vlastně se koukat na jednotlivý režimy svícení, abyste vlastně viděli, jak, jak, to vypadá. Vidíte, že ten maximální režim je až hodně silný. Popravdě mě ani nevadilo, že ten kužel je úzký, protože vzhledem k tomu, jak se světlo od všude odráží, tak mě to potom vlastně vyplnilo tu, to, jak ten kužel vlastně je úzký. Tady vidíte nějaké přesvícení světelného zdroje, na těch záběrech předtím tak jste viděli vlastně prosvícení scale out, že vlastně s tím vůbec nemá díky tomu vysokému výkonu problém. Tady vidíte, že vlastně i když tam je nějaký světelný zdroj, tak prostě tím, že tato svítilna má opravdu brutální výkon, tak se ho krásně vždycky dokážu nějak prosvítit. Tady to bylo zhruba 300-400 metrů ty stromy vzadu a vidíte, že vlastně... Uh, tadyhle to je trošičku míň a potom, jakmile mířím tady dozadu, tak ty stromy byly zhruba 400 metrů a viděli jste, že i tak, tak to nemělo problém to opravdu dosvítit až na ty stromy. Už to si to bylo docela hodně slabý, ale přeci jen ten výkon tam prostě pořád byl a jinak vidíte, že na plný výkon tak prostě ta svítilna opravdu prostě má uh, ten kužel, řekl bych, brutální a nevím o uh, moc svítilnách, který by dosahovali tohohle výkonu. Tadyhle ještě pro porovnání, tak máte Surefire Tactician, u kterého vidíte, že je to prostě úplně jiná svítilna, prostě to světlo je všude, je to spíš svítilna na IDC a tak, ale jenom pro to porovnání, že tohle prostě je ten výkonový rozdíl tam jasně vidět. Tady na blízko, myslím si, že nějaké prosvícení něčeho není vůbec o čem. A tady je i vidět, že opravdu je občas ten kužel světla až moc silný, hlavně když svítíte vyloženě na nějakou hodně blízkou vzdálenost tím. Já jsem se vlastně hodně užíval ten vysoký výkon právě v zástavbě, kde jsou nějaký světelné zdroje a díky tomu vysokému výkonu tak ta svítilna si vždycky dokáže prostě ještě jakoby něco přesvítit. Tady zase porovnání s taktičném ty svítilny nejsou na porovnání vedle sebe, každý je úplně jiný druh, ale jenom abyste měli nějaký výkonový, uh, nějakou výkonovou laťku. Zase Nightcore a teďka Surefire Tactician. A tady opět zase použití v nějaký zástavbě, kde jsou další světelní zdroje, myslím si, že prostě jakový použití třeba právě pro policisty a tak dále. No tak myslím si, že jste viděli, že ten výkon je opravdu brutální a že má opravdu úžasný dosvit. Nightcore uvádí nějakých 700 metrů. Řekl bych, že 700 metrů je velmi teoretický dosvit, ale řekl bych, že třeba 300 metrů, 400 metrů je určitě schopná dosvítit, což jako na svítilnu je opravdu jako krásný. Cord si myslím, že na svítilnu v takových rozměrech tak je to krásný. Na druhou stranu tak jste viděli, že ten kužel je opravdu spíše úzký. Sice máme tam kolem, jakoby nějaký světlo kolem, ty svítilny vždycky dávají, ale prostě nejvíc toho výkonu opravdu posíláme tím úzkým kuželem. Takže Souvisí to s tím, na co tu svítilnu chcete, co od té svítilny očekáváte. Já osobně tak tuhle svítilnu vidím jako ideální na použití například do služby, jako použití právě pro policisty, když tu svítilnu budete mít třeba přidělaným na svém nosiči plátu, na nějaký taktický vestě nebo i na opasku, možná v kalhotech, opravdu je to jedno, v autě, tak si myslím, že potom, když byste opravdu potřebovali svítilnu, přes, která vám dá brutální výkony na větší vzdálenost. Potřebujete, budete potřebovat prosví, přesvítit jakoby nějaký světelný zdroje, například v oblasti a tak. Budete potřebovat někam poslat ještě víc výkonů, další věc, prohledávání aut, zatmavený skla a tak dále. S tímhle vším, tak tahle svítilna absolutně nemá problém. No a vlastně i díky tomu velmi jednoduchému ovládání, tak potom nebude problém při svícení se zbraní. Když budete potřebovat si svítit se zbraní, tak určitě nebude problém a díky tomu brutálnímu výkonu tak si myslím, že pokud vám nebude stačit vaše svítilna na pistoli, já třeba nosím TLR 7A, což je Streamlight TLR 7A, což je skvělá svítilna, ale přece jen ten výkon není takovej, tak ve chvíli, když bych měl tuhle svítilnu, tak bych se nebál si tu svítilnu ještě vzít k tomu, když bych potřeboval ten přidaný výkon, protože tohle tak vám hrozně přidá. Na mě tahle svítilna působí tak, že opravdu za mě by do služby bych řekl, že to je jako ideální volba, i co se týče toho relativně jednoduchého ovládání, zvýšení odolnosti, možná by s tím šlo někoho trošku praštit. A tak tak <laughs> si myslím, že přesně na tadyhle použití bude ta svítilna opravdu super, protože přesně když budete potřebovat identifikovat nějakou osobu na 100 a víc metrů, tak tady ta svítilna je toho určitě schopná nebo je určitě schopná vám v tom nějak pomoct. Další věci, tak pro lidi, co nejsloužej, nepracují takhle, tak e, jako svítilna do auta, případně opravdu na nějaký větší cesty, jako svítilna do velkého batohu, na nějaký prostě tripping po horách a tak. I z toho důvodu, když byste potom potřebovali si udělat jakoby SOS světlo, někoho prostě upozornit na to, kde jste, tak díky těm 128 tisícím kandelám, což je opravdu jako neskutečně hodně, nebo 124 tisíc, tak e, budete schopný O sobě eventuálně dát vědět. Plus, když by člověk si potřeboval prostě kamkoliv posvítit, kamkoliv dohlídnout, tak opravdu tahle by co se týče toho svítu, tak má jako ne ne skutečně uh, dobrý vlastnosti. Takže uh, tohle se mi na té svítilně líbí. Jinak vlastně za celou dobu mého používání, tak já jsem nenarazil na nic, co by mě na tý svítilně nějak extraštvalo. Opravdu. Víte, že třeba u té EDC27, tak jsem nějaký uh, nedostatky měl tady, tak líbí se mi, že použili už nějaký lepší udělaný i nějaký okraj, což mě u nějak u právě třeba u se chybělo. Líbí se mně to, že konečně udělali jednoduchý ovládání a popravdě vám musím říct, že mě překvapila ta výdrž té baterky, protože já vlastně v průběhu svého testování tak většinou s tou svítilnou svítím hodně. Já jsem tu svítilnu vlastně z začátku vůbec nenabíjel, tu svítilnu jsem vzal a byl jsem s ní schopnej i, tři týdny testovat relativně intenzivně s tím, že na začátku měla třeba nějaký 60% baterky a tři týdny tak jsem s ní prostě obden minimálně prostě někde večer šel a prostě jsem si s ní svítil, blikal, testoval různé módy a tak. A ta baterka furt fungovala dobře, takže za mě zatím dobrý, líbí se mně taky to, že ten akumulátor není integrovaný, takže prostě ve chvíli, kdy tady ten akumulátor začne být naprt, začne ztrácet svou intenzitu, svůj kapacitu, začne prostě uh, už být jakoby starý, hodně opoužívaný, můžete si tam dát jiný a bude s tím zase OK. Takže popravdě za mě se kor pochlapil a přijde mě, že na trh tak přines super svítilnu uh, s dobrým výkonem, která si myslím, že bude relativně spolehlivě právě uh, sloužit všem, který tady její vlastnosti potřebují teďka už je prostě na každém, aby si zvážil, jestli vlastnosti této svítilny jsou něco, co vy od svítilny potřebujete a pokud jo, tak bych se tadyhle toho rozhodně nebál. Moc vám děkuji, že jste se koukali na tohle video. Doufám, že vám tohle video pomohlo. Budu moc rád, když mě napíšete komentář, co si o tadyhletý svítilně myslíte, jak se vám líbí a jaký třeba použití byste u tadyhletý svítilny viděli vy. A jinak, jako vždycky. Ať už máte jakoukoliv svítilnu tak s ní hlavně nezapomeňte pořádně trénovat a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se a ahoj.